Pojďme krás, jedeme, vyrovnáme a otočíme to. Krás, jedem. Pošli to. Pěkně. Dáme gólo. Co teď? Pojď po něm. Co jsi udělal teďka? Pojď Černá, pojďte do koncentrace, pojď, chceme hrát, pojď do nějaké kombinace. Tam to spíš chtělo ten balón ještě do toho křídla, aby mohli jít jako táhnout do vápna. Jako já jsem se tak jako vrátí a ten další, aby valil. Dane, ale pojďme, nás to zajímá, ty tam jsi furt tak, jak to mě zajímá. Faul. To se děláš správně. Tak to bylo důrazné. Ty vole! Teď do prvního hráče! Prdele, vole! 2 góly jsou zapomenuty. Je tak laxní, vole, že to není možný. Ale já bych normálně řval dému žlutou, protože vole, jako to ruší. No, mě tady ruší hráče všechny, nedává. Áďo, pojď. První balón, Černá chce hrát! Budeš hrát, pojď! Teď má větší kroky, že? To je tak 8 na 5. Černá! Spíro. Pojď se o to forma tam! Dobře, No. Pojďme hrát, pojďme do hry, Richarde, pojďme do hry. Pojďme, buď tam trošku aktivní, trošku sebevědomej. Když se jenom zbavujeme balónu, nebudeme se zbavovat balónu. Vojta, Tomáš, to stejný, pojďme. Dávej, dej pryč, už dávno. Ten si dostal chyba balón. Pojď balón hrát. Hezká, Vojti, pojďme. To tam hodil. Pojďme hrát. Tam na té léně musíš být trošku rychlejší, Brandej. Když tam jdeš volej, tak nějak ospale. Chci se zeptat, co s tím? Třeba nějaký cvičení. To bude cvičení. Jsi zaktualizoval, vole, to a necháš to vidět. Ne, to je furt na WhatsApp nějaký, a to je předvolba 967, nevím, co to zastává. Já to zvolím. A dívej se, vole, ukážu. Tak si to dej dlouhý přes ně. Kolikrát volala? Každý balón ztrácí. 967 předvolba. Vůbec, a dívej, jako jo, o kontaktu, a dívej se. A on chtěl, aby zavolal zpátky. A oni vždycky prozvoní, aby zavolal zpátky. Vykašli se na ně! Co to bylo, vole? Pane rozhodčí! Mišáku, pojď! Proč se tam koukáš? To musel správně odvracet rovnou. Dolej nějak! Dobře. Adame, skvěle. Mišáku, pojďme tam se trošku poprat. Jo, Adam to sám nezvládne. Pojď. A on zase si nepovedl. Od druhou stranu pošlo spíš semka. Pojď. Vytahuj ty karty. Ty jako tělo beru, ale ten loket tam byl navíc. Já nemám lokty. To tady vidíš, to viděl, to musí vidět. Já ti to potom pošlu na YouTube, abys to tady viděl, jo? Bylo to pěkně pod kamerou, můžeš se podívat. Jasný.
Se můžeš i dívat, je to přímý přenos, si to pust. Vy už hrajete honem. Už takový trenér rozhodčího dál, takový mladý. Pojď nahoru, pojď nahoru, pojď nahoru! To nemá autoritu. Dobrý, Davide, pojď, dobrý. Skáč, skáč! Ty vole, tak co to je? Ještě nepopal, už je proti němu. Adame, musíme se uklidnit. Ona to bude To máš pravdu. Černá do koncentrace, pojď, pojď, nenechme to takhle valit na sebe, pojďme hrát, pojďme balón do nohy dát. No ale jenom 8 kroků je to dělal. Tak spokojně oba. Dívej, jak půjde dopředu, abych mu to... Hlavou, hlavou jdeme. Dobře, dobře. Nikdo tam nemá, nikdo. To je škoda, tam nikdo. Neměl někdo by trošku dál vpravo. Kuba tam je. On ne, on to nešel do toho. On čekal, že byla lidská na rama, ale myslím, že se jí dozadu na to vezmu co zadří. Pauli. Faul! Má pravdu lidská. To je jasný faul. Tak se to nastavil, tak to máš. To je horší faul, ale říkal, že to To nebude. bylo na hráče přímo. To byl faul. Teďka to bylo faul. Předtím taky, ale byl jiný. Začíná trochu pustit. Fauly nevidíš na černýho, ale na modrý vidíš pořád. No, já nevím, no. Kdybych ty fauly počekal, tak si myslím, že vedete. Ty vole, kde stojí? Ivan kope a on je 4 metry od balónu. 5 faulů na modrýho, který, ale černý nemá ani jeden faul. To není řvát. Trenérka má pravdu. Trenérka je fakt jako na dolu. Taky. Nechte tam jenom trenérka. Bude klid. Ženská to tady uklízí. Lišáku, když on jde, tak ty musíš na toho posledního a ne k němu. Jinak to nikdy neprotečuje. Tam bys nebyl za jiný doktor. Ne, jako kdyby to by byl Jako faul. kdyby. Ale on měl Ty vole. On mu dá do břicha, pěstil. Normální. Ty a to už je po druhý. Teď je rugby. No to je dost tak. To už je to ČT. To není normální. Zradíme. To je zahodil, no. Já budu rád rugby. Musíme se tam uklidnit. No, tak zjistí, že vytáhne po druhý žlutou někomu a bude. Šlo ulajný, už to mám vrátit zpátky. Pokud je rozhodčili, Výbore, pojďme. Proč nemá ten spray takové? Černá hraje, černá! lepinu na olení, vole. Černá chce hrát! On ho ještě nepotřebuje, on to nemá. Pěkný. Dobře kopy. Pěkně kopy. Ty vole, tak to bylo hodně teďka, vole. Ale už to jde. Výbore!
Šimon to udělal hezky, no. To bylo hodně. Prahy to ani nebylo. No i ta přihrávka byla, ta střela byla hodně. Oni jsou statelní. Ten druhý byl kreativní. Kuba neudělá nic, no. Pomalé. Kuba je úplně Se otočit to vyber. Katastrofální Když vám pískal, jako to bude výborné. Ty vole, to je katastrofální, vole. Tak se změnilo, ale rozhodci dosáhli. Máme balón. Kuba je strašný. Ale on dneska nedělá. Ale fakt je rychle jako no. Když jsme dělali sprinty, tak on byl jeden z nejrychlejších. Oni hrajou nakopávanou, oni neumí hrát fotbal, pojď hrát normální fotbal. On potom je natáhne ten krok možná. Ale fakt on jako, já jsem se taky divil, protože on vypadá jak Finále, pojďme hrát fotbal. Nebudeme hrát jak oni, jo? Jako čistě, jo? Asi ne, to je... To jako tak nehrajte fakt, vole, to vám nejde, no. Když ale pojďme hrát, do prdele, pojďme, nás to zajímá. Dobře. trošku prčí o něco nahrát. Dolejni to! Jde. Úplně si vole dál. Dívej, Ty vole! hoši, tak tohle, vole. Jde na kartu. Červená. Vy vyhrajete na sanitky, vole. To bylo jasný. Ne, to je s kluzem nad chránič. Takový, vole, tyto. S kluzem nad chránič je červená. To je úplně přesně podle pravidel. To tady bylo, to bylo úplně něco tady, ono má zájape to. To jako ty vole. Nediskutovat. No, A to je 2-1, vole. ještě, Ještě, že mu nic neudělal. že to nepodepisuju. Jako toto. Radíme, zůstaň tam sedět, ani se nehní, vole. Pak, dneska jsou rád, že ho tam nedá. Jako, ale toto musíme mít jako naučený už, já nevím, jako toto druhý trenér do něj jako je sice povál, tak to ti kluci nebudou. To mě to připadne cíleně dělaný, jako kdyby, to jsou všechno takové zákroky. Když to tak si naučí. Ano, ještě může být jedna červená, budou v 9. Kolik může? 8? 7. 7? 7 na hřišťu je minimální počet. žluto, ať vypadne. Počkejte, 2, 4, 6, 8, 9. Nemůžete tam chodit. Ježiši. Stačilo. No. A nebo jenom proběhnout. Trošku k tomu běžte. Nebo se i pod tím balonem proběhnout. Máme standardku a nikdo tam nejde. A dokonce za vápnem. Ano, za vápne může. Fakt má gol, nebo co? Ty vole, on stojí za vápnem, tak na něho nehuláke. Nauč toho golmana pravidla a potom se rozčiluj ty. Praporek, vole, se To byl loket Já mu dal tam. už ty červenou, vole. Tady ty píčovský řeči, vole, furt, vole. Nebuď stojí, vole, on tam skáče a ty řekne, že stojí. Ale on je za vápnem, ten golman si může couvnout, ty vole. Se nauč pravidla, pane trenére, naučte se pravidla, potom se rozčilujte. Já neumím, ty kreténe, No vole. jo, dobře, děkuju. Jo, ty seš frajer, vole. Hej, pane rozhodčí, oni nemůžou vulgárně urážet. Pane rozhodčí, co ty děti učíte? Tady takový sprostý řeči, Já vole, jsem od trenéra. vulgární. Kdy trenér tady huláká všecky. Pane rozhodčí, Trenér tady nadává hráčům, proti hráčům a všeckém, vole. Tak co to je? Ježišmarja, se chovejte slušně, prosím. A teď řekne, že stojí. Jak se mám pane rozhodčí, šest faulů s modrým, černým, ani jeden. pane trenére, vy jste frajer teda. To je hrozný dneska.
Bože, vole, toto učí volný Hej, hrát děcka, spolu, vole. hrát. Je takový... Pojďme se uklidnit. Jo, ještě, že tady máte tu paní trenérku, to je para, aspoň dětu, no. Ježíšmarja, ženská to zachraňuje tady. Pěkně. Škoda. To nebyl faul. Ne, to už. Ale dobře, kusí, ale rozdej mu to tady. Štěpáne, zavolej si tam ty hráče! Výška, pojď, jedem. Adame, pojď, musí nás to zajímat. Záda! Záda! Dobře. Škoda. Pěkná akce. Klidu. Vašku, střílej. Zebrat, ty vole. Klidu. No nehraje, ježíšmarja, co zase chceš mávat, když nehraje? Komentuješ úplně každou blbost. Já ne teda. Ty vole! Lišáku, tady pořád hrajou sami. Ondro, ale v klidu! Musíme tady hrát, jo? Krás jedem! No to jako, může to skočit. Co tam dělá ten brankář? Na co se otáčí? Ochus! Krás! Vybervu to! Ale ještě potřeba je to. Máme jedem! Krás! Krás jedem! Hezky. Šimon, ještě. Škoda. My se neunavil dost. Po tím druhým měl někdo obsadit. Tam jdou, vole. Jo, Kubi, hezky. A střílej. Co jsi udělal teďka? Tom. Arčí neměl tam zavazit. Líšo, potřebujeme ty do hry, ale jo? Teďka tady nemůžeš, protože tady ve dvou. Pojď. Ty vole, tak jako ale. Arky z vápna. 6 vteřin to má držet ten balón. Běžte tam, kluci, běžte na něho! A běž do něho, Adame. Ale on to dá zpátky. Vybějte ještě! Kubo, ty dneska nemáš svůj den. Ale ukop balón! Já si myslím, že mu to sunul balón právě. Ukop do něj, on, ne? Já si myslím, že Modré posunul balón a on kopl do Modrýho. To bylo způsobil jako na penaltu svým způsobem tady tohle. No. Teď by zajímalo, aby to... Je taky podklatem, ten kouč, nemá to Je, jako určitě, ale... Jenže smutný je, že potom tlak ho dostal tady do domácí. Ne, ale když se bude jako... Když mi řeknu, že si nějaký patent, Vypli si pro ten balón, než to zpracuje, kluci. Když ho nechávají zpracovat. Dobře, Miro. Jež. Ne, tam byl faul. To tam nic nebylo. To není jako to. Dával tam tělo. Trest smrti. To není na žlutou, on vytahuje furt žlutý zase. No jako jo, jak on to bude vracet zase, jako to tady je. Tam se nedomluvil ten můj mladý s tím, no, on si myslí, že si vezme balón ten druhý a... Zdržuje. To nebylo zase tak zlý. Jo, to prostě, já si myslím, že jsem minulý, že to nebylo ani jako tvrdý náraz. No teď jo, on se minul. No, my jsme minulý, jako to bylo to vůbec jako nebylo. To bude na YouTube, se bude každý den. To bylo popsaný.
Na mě dostal gól. Jak dostali ty góly? Či se neptá. Dva vlastní. Dva? Oba i ten druhý první vlastní říkali. Jo. Hlavou první. Ale ten první to byla úplně to. Golman už byl na zemi, chytal, už šlo by mu to do náruče a Ondra předběhl, že to odkopne, jak to odkopl, to netrefil a přezdá mu to. Vyloženě jako úplně putové vlastně. No. Pojďte oši. Uši, ale to... Kdo tam byl? No nikdo, já to jako dobré signál, ale nemáme to prostě chycené, no. To jako měli ty kluci. To byl out. Taky už to bylo out. Tam se nehraje k tomu regionu na kraju, tam asi. Adame. Zbytečně. Zvedni to, Ríšo, zvedni to. Morálně. Pojď. Pane trenére, nechcíte to. Dostanete červenou, půjdete do Skarnetu. Adame, pojď. Zase to bylo na šlapáře. Neboj se. To jsou taky otáčení furt proti balónu. Jdem hrát, jo? Ondra to napadl do toho. Neď Ondra do nohy. Rychle, podívej. Lajna tady. A rychlejší! Kubo, rychlejš. Dobře. Nečekej na ten balón. Ježišmarja! Co to je? On si to nechal i za pazubuku. Hej, Líška, dělej. Líšák chce hrát. To balón nejde, ale nemají čekat, co ten balón bude dělat. Pojď, já znovu poberem, Vaši, cukni až sem! Přijdu, vydrž. Libore, Vaši, staň u něho, Mire, pojď tady kosíč. pojďme, dáme to, klidu hrajem, pojď. Adam Prokeš má 2. Ty vole! Líšáku do prdele. Kurňa už. Kdyby do něho naskočil, ještě dobrý, ale on ještě tím oknem, ale to oni vidí od vždycky. Jo, tak to je jako tak jasný. Tak jako pojďme se uklidnit. Že ty jsi to vyhecoval, ale ty svý kluky vyhecoval, zvole, to je ten problém. Že oni to vidí u trenéra, se hádá trenéra, kluci to viděli. On jim může říct na tréninku nějaký ostřejší slovo nebo já nevím, ale při zápase je jako zblbne. Pěknej. To měl být naodražený. Vpídu. Běž do něho, Adame, dorazu. Tak, dobrý. Ne, to je zbytečné. Nahoru. Hej, pojď k sobě. Hej, Ríšo, pojď mě trošku. Aby si vynutili něco nějakého standardu. To je prdeli, jak Zana dal na 3-1, tak se jde úplně. Pojď. Máš ho tam, tady na křídle. Neutíkej od něho. Neboj se ho. Nevadí, jste tam dva. Jeď, neboj se. Ten do něho. Neboj se. Nemá komu. Běžte po něm, pomoc mu. Jarky ho stál za ruku teda. No je, tam předtím byli dva takový tyto, jako už od nás fauly, jako polofauly, no. Ale tak to No, on měl výhodu, jako to udělal dobře, to beru. Tam jde o to, že my se, vidíš, jak on se furt rve, my takhle v sobě nemáme, takovou tuto. on dělal do toho úplně na tvrdo. Hej, hraj! Do posledního leta. No furt to není ztracený, jak furt hraje.
Je tam ta větší vůle, taková ta dravost. Pojďme, to je ono, To má u nás toho trenéra strach, tak to jen tak nemá. Blbě někde. To si blbě někde. Nevracej se do něho. Proč? Co to bylo tady tak dozadu? Kam to chtěl dávat, nebo co? Mě táhnul dopředu, ne? Teď, pěkně. Jo. Nebylo to těžký. Pro sebe! Ty jsou hned zase dalo. Běž na něho. Výborně, Bradej! Pěkná hrávka, ale ještě, že to netrafí. Ty vole, To jsou fauly už takový jako vyloženě kosy. vyloženě přerušit, vole, no. Ale poté musí, potřebujeme hrát, poté. Vypadá rybu. Pojď! Hoši, můžeme jít centrová pana. Bradej, skopni to do něho! Odražený, Ríša má odražený, jo, potom. Adame, vzpíš to, Adame, vzpíš to. Může, no, to je vidět, že si už... Kdo nemůže? Adame, odražený! Dobré aut, ty vole. Píči, tak ten byl, ne? To říkám jenom sám sobě, že je to tak jako... Do šířky, vás v jednoho víc, tak to rozjete. Nahoru! Ještě za to. Tlač! Do nich, strel. Tam moc. Po lajně, pojď! Hoši, ale vy mu řekněte záda, vole, někdo. Vašku ne rukama. Oni prostě z balon nechávají si tak dlouho u nohy, když vidí, že vole, Borec ho tam hrne. To není možné. Tam nemá co dělat, radí pořád ty modrý. Jo, ať buď je fotograf, nebo to furt na ně pořmává. Ty vole, abys nám tady nerozplakal se ještě. Ty vole. Ty seš charakter, ty vrďo teda. Takhle vy chcete vychovávat ty děti, jo? Jo, A já jsem na něj vulgární. Proč je tam bude To je za hovna tady. Jsme ještě ani prostě balon neřekli, jo. On mě titoval kreténem jako první, já jsem se mu neřekl ani půl slova. A tam stojí Borec s foťáčkem, neřekl vůbec nic. Jo. Ty vole. Jestli tady někdo dělá zlou krev, tak se to celou dobu vy. Kdybyste mlčel... A vy tam nemlčíte, ale. Já si neřekl, Ježišmarja, to je psycho, vole. nemáme pozbuzovat. Ten to tady celý vyhrotil, vole. První poločasu, vole. Nemá tam co dělat! To máš pravdu, nemá tam co dělat, ale ty se máš chovat úplně jinak. Vole. Tak to už jsem nezažil dlouho. Který nadával, vole, hráčů, urážel hráče, protihráče, vole. Jsi šílený. Pojď! Rozdej! Vylezlo ze frakci, vole, nebo já nevím, s kama, vole. Pěkný. Ze svítavy, vole. Dávej pryč, vole, radši. Adame, pojď! Pak před ním musíš. Dobře, kluci, dobře to. Dobře, pojď.
Ty vole, to je faul, ale do toho, vole. O kosu, to slyšíš, že ho tady má, vole. Líšáku, tady, hej. On tady je živák, ale řekne, A jo, to jsou moc taky fascinové, člověk, že mluví slušně, vole, a to není, že jsou hovna, že milují hovna, vole. Asi ho zbytečně neštengroval, protože pak je vulgární. Jako, já nevím, jako jo. Člověk fandí, ale jako... Je to trochu jedovatý. Černá, stáče, černá! To je dlouhý, to je dlouhý. co tam, vole. Pojď, Tomáši, Tomé! No, to je naučený, no. Přijdu. Nárej tam zase. To není vůbec. Dobře. Když to tam do toho, kluci. Pojď! To vypadlo to jak ruka, no. Ale rozhodčí nemusíš poslouchat diváky. U kary 45 stupňů v oblasti ramene se nepíská. Jako, noci toto by si dohláli. Jsme to jako, z tohoto závěru jako neviděli, jak to bylo moc nebo nebylo, jo, ale myslím si, že ten rozhodčí to udělat nemohl, ale ten trenér tady už vůbec neřve, ale... Ruce. Ríšo, pojď, Ríšo, musíme se něco vzat, jo? Ríša, Libor, pojď. To šlo o Černého, šlo. Ale krásný. Pojď, Dane. Je to v pohodě. Ale podívejte si, jestli to je stejná výdala. No, protože to Ríše je hrozně, jak to ten blbý. Teď si nějak dokážeme balon do šířky. Balón to podejte. Ty vole, tady vole, nadrc všetci. Tak, pojďme Bílovice. Bez faulu, jenom vytrokolo. Dobře. Ještě, že tak, ty vole. To byl málem druhého. Dobře, Černá, dobře, Černá. Výborně, pojď. To je ono, pojďte hrát, pojďte hrát, to je ono, skvěle. To v záznamu nebude. Dane, skvěle kopí. Jsem se díval, zapomněl jsem otočit kameru. To je škoda, protože ty Ten byl volnej úplně, no. ale já jsem si to už všiml už v Drnovicích, hráli v Drnovicích, tak tam bylo pořád tady tohle, že ten kraj byl furt volnej. Nevím, jak to mám natrénovaný to bránění, ale buď to back, nebo ten half, tam prostě musí... Pojďme hrát. No, jak to se zapomnělo. Nebudíhe to. Bez faulu. To je modruš. To dál, další to je, normálně. A je nezakupňuje balón. Hráče, víc Černá hráče. Vlastně celý zbrzdí. Ale že tam všetci. Ale ne. Udržíme balón na noze. Pojďme hrát. Pojďme hrát. Ríšáku, pojď. Ríšo, pojď víc do středu, jsme od na kraju. Měli nechat jenom tu babu, ale to měli doma, ale tady fakt tady chvíli. On krásně vybojil tady balón a nešel auty a potom se dostal. Místo by to dojížděl, On čeká, on už je stav ztracený. To nahrává, jo. Výborně. Na bok, pojď Áďo, pojď. Stáhneme aplikaci Autopro a
Podíváme se. No podívej. To bude fakt jako stoj, bude to stát za to. Hlavně, abych tam neviděl ten tvůj syn blbý. Jo, ty jsi charakter, jako, jsi dobrý borec. Urážet hoši, tak... Ruce. Ale rozhodčí. Poslouchej diváky, hodně nerozumí. Hoši, ty kové, co vymýšlej? Hoši, vy se díváte na televizi, ne? Berte balón, jdem hrát, hej! To už jsem někde viděl, to už jsem někde viděl. Jo. Ty vole, toho kapitána vyho za to divadlo, vole. To už jsem dlouho neviděl. To vole. Zdržujou, jo, tak to. Co už jsem fakt viděl někde na televizi. Libore, máš odražený balón na penáltě, jo? Ty pičo, to není možný. Takhle. Ty vůbec nevěděli, čí jsou, vole. Hora, nevádí, už jedem. Já vám o tom no, já budu potichu. Dobře, Mirolkou. Jsme venku, to má Tak, ale cestej to je pro sebe, kurňo. Vydáme, tam. Šířka, tak. A Ondra na prostředku ještě, to výměň na prostředek. Nějaký signál, pak. Tělo, nechytaj na něho, tělo. Ale to je tak na hovno. Proč to? Už je, kdyby spadla za penálku. No, ale to až šel, To by byla. To by byla penálka. No leží za čárou, se ho běž ošetřit. Je za čárou, já si ho dám ošetřit teda. To kopne úplně dobré. Jo. Jo, to není zakončení žádný. Pojď ještě kousnout, pojď už jenom 7 minut, pojď Ani. Aďo, pojď sem na bok. Bojuj o ten Pojď Pejčeta, bylo Šířka, šířka! Není to moc. Dobře, vidíš to, konečně se to, vole. Penál, tady spadni, ty vole! Nahrej to, už to nahrej! Ty vole, proč? Ty vole! Co do něho kope ještě? Ale má ho v rukách, vole! To je úplně jasný. Namyšlené typek, vole. A ten nejhorší, ty rozhodčí to nechávají být, vole. Co s nich vychovají, vole. A teď si to jde do... Oběhni ho! Já vím, ale on se to má oběhnout takhle, aby ho nemohl stělet. Já vím. On prostě do toho nešel, se úplně stojí. Ale končí. Líšáku, sníž to trošku. Odra, pokračuj. Pojď tam, Tomáš, pojď se doprostřed tam. Ještě. Se jenom zeptat, kde se tady dá někdo zaparkovat. Jako na fotbal?
Jedině tam z toho začátku, tady potom už je problém. No je, no. Ježišmarja, Kubo, ty jsi dneska úplně... Ten Kuba je marný. Dneska je marný, ale to nedá přihrávku, jo, vůbec. Adame, pojď, Adam Zavadil, pojď. Bez pohybu. Proč? Ještě pojď. Pojď, Vaši, natlač to tam. Pošli do nohy, potom mu do nohy! To je nízký zás, to je lepší, nebude dřív. To nechápu. Poběží, že ne? Stačilo hrát do boku. Je faul. Víc ještě si to komplikujeme, prostě rozdám balon do šířky, ale... Tam máš Tomáša, dávej mu to. Oši... Ten bod na ně zařu, že to má hrát krajem. Tome, kam to táhneš do středu? Zas na střed, jo? To je tak daleko, no. Ne, on nečekal, že přijde vůbec, víš? On se zastavil a potom se zdvíhal. Igore, ještě se musí... Braděj, doprostřed víc, doprostřed! Braděj, doprostřed víc! Zajišťuj ho! Luka, faul. Ty vole. Ty jsi mi já Ty jo, to je teda. Jako jo, takový zákrok tam bylo mraky, jako jo. v prvním poločase tam jde takový na saitku a... Pojď tam, David, pojď. Běž. Nech ho do autu. Záda! Mu neřekl, Ale to si... nezavolaj si, já to nechápu. Když si to sám jako... No asi nevím. Sám tak ne. Je to jako na vyhodnocení rozhodčího, ale to asi ne, no. Pojďte Bílovice ještě! Zavadil do nohy, necháme si to na noze. Pojď. Bude se nastavovat, teď Beruška, pojď! Pojď. To bylo pěkně, no. Zase nemáme rozebraný kraje, jako při centru jako nemáme rozebrané kraje. Tady bych chtěl být. Teď to tam ne. Ty vole, To má 1000 lidí, vole, on to kopne přímo tam, kde je. Tady jde to na... To vůbec nehrajeme jako logický, ale on má před sebou toho Šimona, jak se jmenuje, na plackovém posunu a on dává ránu do křídla přes chlapa, proč? Takže my nejsme mladší. No. Fakt? Já jako fakt viděl nějaký svoje výroby, jsem v jejich letech, jak jsem to hrál, jestli byl takový splašený, jak fotbalový. Takže to byl stejný. Možná jo, jako, a člověk si taky nechce připustit, jako jo. Je to velký rozdíl, když se člověk dívá zvrchu. Určitě, to jako určitě, to je obrovský rozdíl. Na Tomáša Fotra! Hej! Na Tomáša Fotra je moc hráčů tam! No. Hrajeme. Jož! Vole, to je kurva možná. Mohlo to tam spadnout. Škoda, no. Jako... Normální gól nehrali, protože tam tlačenici. Jinak jsme si... Minule si vlastně nějaký do zápasy neměli normální gól. Dane, pojď do prostředí, pojď.
lepší, kdybyste trefil, aspoň to vypadalo, že prohráváte, že se snaží. To je moc. Dlouhý. Zbytečný, vole, taková přihrávka, ale na motorku, vole. Škoda. Furt to bylo by tam, vole. Že by byli horší. Ne, jako... Důležitý asi ta hra. Že prostě... Udrž, Míš, udrž ho! Tady do šířky. Dave! Oni bylo furt hadíme, já umím Tam to nespí. Přes Kuby teďka. Pořád k tému plotu. Pořád k plotu, vole. Se bylo spát. To měl buď to spadnout, ne? To... No, jako nebylo. Vydrž, Adame, pojďte to může dohrát. Vy jste tam nehraj. Pustí balón na pojď. Pojď, tu hraj, pojď. No, tu jsme konec. Eliote, to prostředí, pojď to zhustit. Zhustit to, pojď to zhustit. Hej, Libore, už nevylízej. Pojď, běž do brány, vole. Nebudou hrát. Do brány. Dobře to udělal. Už přihraj, ale. Nestřílej, přihrávej. Úplně to zahodí, vole. I to má u těla! To má u těla tu ruku! Ty vole! Ruku má položenou na hrudníku, vole. A jak to může písknout, vole? No a otázka je, jestli by se zrovna. Adamovi tady na kraj, tady Adamovi na kraj, pojď. Jako jo. Rádi jeden zdravý dom, no. Podvíj se, Adame! Adame, ještě se pojď. To je vysím výhrad. Pojď, Miro, to nebylo. Áďo, to je spořád. My chceme být za... Dobrý. Dobrý, je to nevadí. Paráda, Vaši. Hezká, už si první balon. Tomovi hned! Beluška do středu. Šířka. Jenom housí. To je šílenost dneska. Když to nahraje před bránu, ať třeba... Jo, ježiši. Ondro. Jsi rukama, děláš kozy, vole, už. Je to přebránu. Rožek. To je poslední lepší poslední. Taky myslím, že to je poslední. Poslední šance. Na první tyčku už někdo běžte. Na první tyčku někdo běžte. Pěkný. Ty vole, škoda, že tam pozvedl. Bílovice! Tady mají naučený, že? Tady mají naučený. Taky to profesionálně, vole, to je... Už jsme ty zvěděli jako lidé. Máme tak. Beluška, blízkej k tomu. Kuneš, pojď. Nefaulovali, tak ne, tak vlastně neděláš. Ty Miro, ty si děláš... To nebyl Miro, to byl Adam. To je takový marný. Oběť to druhou stranou. Dobře, a ještě. Právě, protože čeká tak ho, až mu tam dá borec nohu. Tak se rozhodne kopnout. Pěkně. Dělá to dobře kluk.
A opak, modrá musí mít, konec.